Deník Moje noviny. Víme, že ty peníze budou dobře použity. Over the past 5 years, the Norwegian and EEA mechanisms have amounted to a sum of nearly 3 billion Czech crowns. Během posledních 5 let prostřednictvím norského a finančního mechanismu EHP bylo podpořeno v Čechách toho projektu za téměř 3 miliardy korun. And almost half of this has been cultural heritage projects. A polovina z těchto peněz byla věnována na uchování kulturního dědictví. Around 160 projects, mostly with the buildings like this. Celkem bylo podpořeno 144 projektů. Which is really the striking thing about this company, this fantastic amount of old, beautiful buildings, especially from this period of history, that we have very little tradition with in Norway. A polovina z toho tady na kulturní dědictví, což je velmi specifické pro Českou republiku, jelikož je tady velké množství památek, které potřebuje rekonstrukci a je to trochu rozdílné, když to srovnáme se situací v Norsku, kde téměř žádné památky nejsou. Because Norway in this time was a very small and very poor country, nobody could afford this kind of building. Protože Norsko v té době bylo velmi, velmi chudé a vlastně malá země, takže se tam tyto památky nestavěly. Deník Moje noviny.